Robert Borkert. Robert Borkert, promotér, jestli jste byli na koncertech Briana Adamse, Christina Aguilera, Kiss, Depeche Mode, Phila Collinse, Erika Claptona, Rolling Stones, Shakira, Stinga, Tinita a těch dalších, co tady byli od roku 90, tak to pořádal tenhle ten člověk. To, že byste se trefili do jiného koncertu, je asi tak 1:1000, ta šance. To je hezký, ne? Co byl největší koncert? Tak co se týče návštěvnosti, tak největší koncert byl Rolling Stones v roce 2003, na Letný. Kolik? 85 tisíc. Diváků myslí, jako ne, že to tak stálo. A pak byla řada velkých koncertů. Metallica podle velikosti asi 75 tisíc a... Už to už bylo drobný. 60 tisícových. Když jsem říkal, že 85 tisíc diváků přišlo, na kolik přišel takový koncert? Tak postupem času se tyhle ty ceny samozřejmě vyvíjí. Jsme v roce 2003, jsi říkal na Letný? V roce 2003, ale já jsem začínal v roce 1993 s koncertami. A dneska už to můžu říct, protože je to opravdu hodně, hodně dávno zpátky. Tak můj první koncert byla Joan Baez v červenci 1993 a ta nás tenkrát stala 20 tisíc dolarů. OK. A ty Stouni? Stouni nás stály spoustu strachu a obav, protože je to kapela, která na rozdíl od jiných si nechá zaplatit honorář ještě předtím, než se oznámí koncert, že jde do prodeje nebo že vůbec bude. Skvělý. Skvělej. Teda pro tu kapelu to je skvělý. To je úžasný, protože nemáte žádnou reakci, jestli jsme se náhodou netrefili, jestli publikum nebude chtít něco jiného, jestli bude špatný počasí a tak dále. A já jsem si tenkrát s kolegou, my jsme ještě tenkrát byli opravdu, opravdu soukromníci, tak se nám podařilo nějakým zázračným způsobem, do dneška nechápu, si půjčit od banky asi 45 milionů korun. Na koncert. A tím trošku napovídám a zaplatili jsme ten honorář. Jo, super. Šli jsme do prodeje jako poslední koncert v Evropě, ten byl přidaný a my jsme v té době věděli, že máme i problém s tím, že ho nemůžeme pojistit, protože pojišťovny na světě mají nějakou kvótu a v té době Rolling Stones jeli po Evropě a koncert pražský byl přidaný, tak jsme ho nemohli ani pojistit a to je asi na později. No nicméně lístky se prodávaly dobře, my jsme asi za 2 měsíce, možná ani ne, bance vrátili komplet celou půjčku. To museli koukat. Bance se divili samozřejmě, říkali, proč to vracíte, respektive... proč tak brzo? No. Nebyli zvyklí, že lidi vracejí bance peníze? Nebyli zvyklí, ale my jsme to vrátili a pak ten koncert teda dokonce proběh. Byl to největší koncert v Evropě. My jsme na to byli strašně pyšní. Bylo to napínavý. A pak se nám vrátil ještě párkrát. Ty možná nevidíš, já tady po očku sleduju Václava, který říká, 40 milionů zaplatili jsme. Jako. No nic to přijde. Kolik pak zbylo ještě? Ale když říkáš o těch penězích, já vím, že tam často se skládají obrovské zálohy. Já vím, že v roce 93 jste měl na stole nabídku na uspořádání koncertu Pink Floyd. Kolik chtěli zálohu, hlapci? To bylo bohužel 10 let předtím, než my jsme tenkrát záhadně dostali tu půjčku na ty Stouny, ale my jsme měli smlouvu podepsanou na první koncert Pink Floydu v Praze a ten koncert tenkrát stál 1 000 000 dolarů. A byli jsme domluvení, jasně, běžte do prodeje, my vám věříme, jste sympatický mladý lidi a budete splácet do toho koncertu. Pak ovšem agent zavolal a říkal, my se nám hrozně omlouváme, víme, že máte podepsanou smlouvu, ale my bychom potřebovali aspoň tu půlku předem. Jasně, 500 000 dolarů. V roce 93. Tak já jako naivní, relativně mladý podnikatel,
jsem si napsal na pár papíru jakýsi koncept a myslel jsem si, že oběhnu banky a že mi radostně půjčí, protože přece to je krásný nápad. Jasně, Pinkboy v Praze. Všichni to chtějí vidět, to je jasný, to se zaplatí, to nám vrátí. Tak se mi všude vysmáli. A našel se teda jiný člověk v Praze, jiná firma, který teda tu hotovost měl, odletěl do Londýna, vysázel to z kufříku na stůl agentovi, nám se omluvili. A já jsem byl tenkrát docela rád, že jsme tak velký koncert nedělali, protože jsme to ještě vůbec neuměli. Ale pak jsme se to naučili. Pak jsme se na ten Straub dostali teda taky později. Jasně, my jsme byli ze vším možným. No ale tak ty jsi říkal pojištění. Takhle, jsou umělci, kteří se nedají pojistit? Jsou. Jsou. Já jsem se myslel. Mluvíme o rokové muzice. Jsou umělci. Pojištění je samozřejmě dneska hrozně důležitý, protože je to pojištění nejenom proti tomu, aby se nám vrátily náklady, když se cokoliv neočekávaného stane, ale je to vlastně i pojištění pro ty diváky, kteří, když vědí, když ten promotér je solidní, tak se pojistí a v případě, že se něco stane, koncert není, tak dostanou na zpátek vstupné. Bohužel takových případů, kdy lidé nedostali na zpátek vstupné, bylo v minulosti dost. My to neděláme takhle. Ale jsou teda samozřejmě koncerty, kdy to pojistit nelze. Z hlediska špatné historie toho umělce, špatného chování v úvozovkách. Nebuď slušný, řekni jména. Ozzy Osbourne. Nepojistitelný. Nepojistitelný, přesto my jsme strašně rádi ty koncerty dělali a až do toho posledního, který bohužel byl zrušený nedávno, z důvodu toho, že už bohužel není fyzicky schopný cestovat. Takže vyprodaný koncert vstupně jsme samozřejmě vrátili a byla to velká škoda, ale pak jsou zase koncerty, které lze pojistit a stojí to vlastně velký procento. Řekněme, že si musíme pojistit náklady třeba 30 milionů korun a ta pojistka stojí buď 2% z té částky, 10%, 30 nebo 40. Super. A pak si to rozmyslíte, jestli opravdu jsem schopný si to pojistit toho umělce nebo ne. A bohužel samozřejmě výška pojistního souvisí velmi často nejenom s tím chováním a historií, ale i s věkem toho umělce. No a logicky ty nejslavnější umělci jsou umělci. Dneska ty nejstarší a nejžádanější. Rozumím. No a na druhou stranu, ono se o Ozzy Osbornovi říkají strašní legendy, jaké je to alkoholik, feťák, ale pokud vím, někde jsem četl, že již tady byl při jednom z těch koncertů, tak se dožadoval 3-litrové lahve Evianu. Na tom trval, na té značce, to je důležitý. Tak, ano. Ano, to je součást takových věcí, kterým se říká Rider. Kapela pošle požadavky a má tam vypsáno všechno. Pardon, já vám o tom ukážu, co poslali Billové. A bylo to nadepsaný Rider / Green Day. A v těch Riderech bývaly a bývají často podivné záhadné věci. Třeba? No, tak třeba zase se vracíme do těch 90. Jistě, to se dneska neodehrává, to je. O těch už můžeme mluvit, ale myslím si, že to bylo v roce 98, dělali jsme koncert Black Sabbath. A Ozzy Osbourne tam měl řadu věcí, včetně speciálních doprav a tak dále. A jednu nutnou podmínku, a to byla fakt tučně, a tam bylo napsáno 3-litrová lahev vody Evian. No jo, ale to nebylo jako dneska, že objednáte po internetu nebo skočíte koupit do nějakého speciálního obchodu, ale tady ten Evian nebyl ani litrovej, půllitrovej, ani decka. Ani v tu sexu. A 3-litrová lahev. No, my jsme věděli, že to je takový showstopper, kdyby nebyla lahev, není koncert. Takže kolegové šikovní odjeli do Paříže, sehnali 3-litrovou lahev, přivezli 2. Přiletěl Ozzy Osbourne, přistavilo se auto, první otázka. Máme Evian? Máme. Jistě. 3-litrová lahev. Dej mi to. Auto se rozjelo, zatáhly se ty tmavý okýnka, Ozzy vzal lahev, máš pan řidič strašně spokojený, protože byl hrdý, že to sehnal, něco, co se nedá sehnat. Ozzy si otevřel okýnko, otevřel lahev a tu lahev vylil z okna. Zavřel okýnko a vykonal potřebu. Jo, a proč to musel být zrovna Evian? Já si nepamatuju, jak,
Velký otvor. Jo, takhle. Ježíš, na to si vzpomenu, kdykoliv to budu pít. A oni je vymývají, ne? Tak já si nemyslím, že by si tu lahev někdo schoval jako hezký merchandise. Ale bylo to taková zajímavost. Prosím tě, stalo se, furt se říká o těch rockových kapelách, vymlácené pokoje, zničené hotelové zařízení. Ano, říká, je to pravda. Ano, možná, že opět v dnešní době už se opravdu z toho stal velký průmysl, ale když se vrátím dřív a dřív a dřív, tak bylo hodně historek, kdy opravdu ty kapely se chovaly nezřízeným způsobem. Mě napadlo, teď mě teda napadlo věc, kdysi jsme dělali kapelu, která se jmenovala Motorhead, Lemmy Kilmister. Ano. Známá velká kapela, bohužel už nehraje. A měli tam bubeníka a ten se jmenoval Mickey D. Dneska hraje se skupinou Scorpions, který přijedou v letě. A v té době ty umělci a ty kapely se s náma jako s promotérama a s tím štábem domácím bavili. My jsme byli tenkrát jako jeden tým. Dneska přijede umělec, je tady tým a vlastně je to takovej souboj vlastně to uskutečnit. A tenkrát jsme se hodně bavili. A Mikirý nám vyprávěl historku. Před koncertem. Večer si zašel na bar. Nudil se, byl na baru, byl tam do 3 do rána a trošku se unavil. A byl totálně unavený. Rozumíme. Tenkrát bydleli jediný hotel v Praze, který splňoval nějaké podmínky, byl hotel Atrium, dneska je to Hilton. A on přijel do toho hotelu, šel do výtahu, vyjel do svého 8. patra, otevřel si pokoj, byl spokojený, zašel si na záchod a jak byl zvyklý, tak se svlékl do naha a šel dělat velkou potřebu. Pak se opláh, krknul si a šel se lehnout do postele. Najednou velký křik. V té posteli leželi nějaký lidi. Turisti, on si prostě spletl pokoj. Ale dostal se do pokoje. Turisti, to nebyla jeho chyba. Strašný řev, Mikirý, nahý, na patře. Oni zabouchli a šli spát dál, 4 ráno. No jo, ale Mikirý neměl žádný věci. Nic. Nahý. Tak říkal, no tak já jsem se schoval, byla tam nějaká palma, schoval jsem se za palmu a ráno odjížděli takový ty raní, který to spěchali třeba na letadlo, takže v 5 ráno už běželi první a on jako za tu palmu, halo. Ne, když byl to nějaký blázen. Asi po hodině se mu podařilo někoho přesvědčit, že s ním nastoupil do výtahu a sjel na tu recepci s kufrem toho dotyčného. Dostal teda klíč a dostal se zpátky na pokoj a měl takový hezký zážitek vzpomínku na Prahu. V Chucku Berrym, slavné rock'n'rollové legendě, se říká spousta historek. Máš taky nějaký, ne? Jistě historkami se jenom hemšíš. Takhle asi nerád a v podstatě, když ten koncert je dobrý, tak je to dobrý umělec, když ten koncert je špatný, tak je to špatný promotér. Správně. A já se opravdu nerad jako tady vyprávím, nebo vůbec ne, abych se chlubil něčím, že nějaký koncert byl dobrý nebo špatný, ale Chuck Berry byl opravdu svérázný umělec. Zase někdy v půlce 90. let přivezli jsme ho na koncert a on to měl už tenkrát tak, že vystupoval sám, a kapelu si najímal, protože jeho písničky znají po celém světě. Takže Chuck Berry si stál tenkrát docela dost peněz, objednal si 2 business super letenky od někud z Minneapolis. Ta business letenka je zajímavá tím, že kdykoliv můžete měnit datum, letadla, můžete si dělat vlastně, co chcete. Krom toho, že je teda mnohonásobně dražší. Ano. A jeho kapela se to naučila a přiletěli z Londýna naprosto neznámí lidi, který v životě neviděl. Nám bylo divný, proč se 2 letenky, když ten, tak jsme si říkali, tak asi má nějakýho asistenta. Ne, Chuck Berry přiletěl sám.
když jsme zjišťovali, kde se ztratil ten jeho společník, on říkal, ne, já jsem tu druhou letenku vzal, dostal jsem za ní naspátek ty peníze, takže jsem na větší honorář. Počkej, on si vyžádá dvě letenky business třídou, aby tu druhou prodal? Ano, to nás trošku zarazilo. A pak měl zajímavý rider, o tom rideru jsme mluvili, co je, a měl tam, že na každý koncert je zvyklý a že to požaduje, že si bude řídit sám auto a to auto musí být automat a on za každý kilometr odjetý dostane zaplacený $1. To bych mu to uspořádal v Ostravě. V roce 96 tady auta s automatem neexistovaly. No podařilo se nám, sehnali jsme, já nevím, nějaký auto, který ten automat mělo. Naložili jsme ho na letiště, řekli, Čaku, tady máš to auto, jako jsme všichni na to koukali, nikdo ani nevěděl, jak se to řídí. A Čak spokojený a vyjeli jsme v koloně. Čak si neuvědomil, že koncert není v Praze. Jeli jsme do Brna. Když jsme projeli Prahou, tak v Průhonicích se rozhodl, že už toho má dost a že se chce vrátit. A na dálnici začal otáčet to auto. Manažer, s kterým jsem já jel v autě, tak si samozřejmě trhal zbytky vlasů a tak dále. Takže se nám podařilo nespůsobit nějakou hromadnou nehodu. Dojeli jsme do toho Brna. Čak šel na pokoj a za chvilku jsem dostal vzkaz. Roberte, máš jít za Čakem na pokoj. Ježišmarja, co se stalo, nějaký průšvih. Mě přijmul, objal mě jako největšího kamaráda, vytáhnul takový ušmudlaný papírek a tam mi napsal 200 × 2 × A říká, co? No to jsou ty dolary, já ještě budu řídit naspátek, můžeš mi to zaplatit. Tak. Schančlivej. Běželi jsme do směnárny, nakoupili dolary, dostal zaplaceno, střih, koncert, měl kapelu, všichni znali ty jeho nevšední písničky, výborně hráli a Čak neměl náladu. A když kytarista... Ale málo za ty kilometry. A když kytarista začal hrát a vystoupil trošku jako blíž k divákům a začal hrát solo, tak Čak se otočil, vytrhnul mu tu šňůru z repráku a vyhodil ho z pódia. Dobrý, na pódiu bylo pořád 4 muzikanti, včetně... No já on tohle to udělal ještě 3x. A koncert skončil tak, že spokojený Chuck Berry hrál na tu svoji červenou kytaru a už tam zůstal jenom ten bubeník. Diváci byli nadšený samozřejmě, protože vidět takovou legendu, to prostě už se jim nikdy nepodařilo. Jasně. A možná si mysleli, že to bylo součást scénáře, ale... Nebylo. To je hezky, když někdo vyhází celou... A vy jste tu kapelu zaplatili, ne? No samozřejmě. Celý koncert? Ano. No jistě, tak to má být. Prosím tě, mě vždycky zaujalo, když přijedou ty světové hvězdy a mluví česky. Říkám si, to je musí někdo naučit. A to není jenom jako ahoj, Praha. To je učíš ty? Často se k tomu dostanu já, protože tam tom týmu běhají a říkají, no, tak někdo tam musí... Běž tam ty jsi to domluvil, ten koncert, tak já tam teda jdu. Jsi to domluvil? A jsou někdy bizarní požadavky, nebo napíšou si to v angličtině, chtějí to česky. Česky je to hrozně složitý, takže to měníme. Takže já jsem si takhle popovídal s Mick Jaggerem a s Jean-Michel Jarre a s Philem Collinsem. To si pamatuju náhodou, tam jsem byl. A to byl poslední koncert Phila Collinse, který tady vystupoval někdy v roce 2019. Obávám se, že už se sem nedostane opět. Opět to byl teda nezapomenutelný zážitek. A v té době on měl po operaci nohy a zad a špatně chodil. A hala vyprodaná, všichni se strašně těšili. A chtěl lidem říct, když přijde na pódium, aby se nezlobili, že je po operaci a tudíž musí mít židličku a proto jako nebude stát. Takže se hledal český překlad a on to vyloženě vyžadoval, že to řekne česky.
tak se hledali překlady a já jsem to pak přišel, říkám, ne, udělíme to jinak. Poradil jsem mu, hele, jestliže to je anglicky, moje nohy jsou fakt, tak se nauč. Moje, a jak to bylo? Omlouvám se, mám nohy prdeli. A toho zaujalo, to poslední slovo. Chodil asi 2 hodiny a trénoval. Jo, to musí zadržet. Přišel na pódium, opřel se o židličku, měl to napsaný, řekl tuto krátkou větu, hlava vybuchla nadšením a byl náhradný 2-hodinový koncert. To je pravda, já jsem na to byl úžasný. A mimochodem, ty jsi někde říkal, že vy jste přivezli strašný spousty slavných jmen, ale ty jsi někde říkal, že dneska už lidi táhnou jenom megahvězdy, že ty střední hvězdy to už jako se trošku mění. A taky, že už to dneska není tak nadšený, že když přijeli v 90. letech AC/DC a Rolling Stones, tak museli na to všichni. Tak dneska jsou ty lidi, co chodili tehdy v důchodovém věku, ale... A tak furt jste chodí na koncerty, ne? Chodí lidi hodně na koncerty. Je to věc, kterou si ty lidi nemůžou nikdy zažít, tak jako když ji zažijou naživo. Nic to nenahradí a myslím si, že po těchto podivných posledních 2-3 letech prostě jsme všichni nadšení, jak tady na jevišti za jevištěm, tak v sále, že prostě se to změnilo a můžeme prostě chodit a užívat si a nasávat si živě tu atmosféru a říct si, já jsem byl u toho. Prostě to je něco neuvěřitelného. Samozřejmě lidí chodí hodně, stojí to samozřejmě víc a víc peněz. My se snažíme, aby to vždycky bylo nějakým způsobem adekvátní, ale samozřejmě nejslavnější jména, největší sály, nejvíc peněz, ale já jsem rád, že vyprodávají i české kapely, i domácí. A lidi prostě chodí a baví se, protože není to... Kurt v jednom kuse. Prostě my jsme se naučili, že to zase není nic samozřejmého, tak si toho važme. No ale pozor, ty říkáš, že jsou částky, nebo že za některé kapely lidi zaplatí prakticky jakoukoliv částku a ty YouTube mi nepřivezeš a nepřivezeš. Tam je problém tady v té naší malé zemi, že mnoho kapel si chce zahrát na stadionu, ale na uzavřeném stadionu. A my tady v Čechách, my jsme kdysi mývali ten Strahov, ten je rozpadlej. Rošický stadion je v podstatě rozpadlej, nepoužitelný, vlastně zákaz vstupu. Jediný stadion, který v Čechách vlastně něco, jakž tak splňuje Slávě, 30 tisíc. Ale kapela typu YouTube, anebo dneska už i Harry Styles a Coldplay, vyžadují prostě arény alespoň pro 50 tisíc lidí, 60 tisíc a ten my nemáme. Teď hrajou pro míň lidí, ne? No, ono... Někdy hrajou pro mě lidi, ale když jede to velký turné, tak ono to není legrace. Tam třeba jede 300, 400 lidí. Kolik to je kamionů? V tom 2003 na Stouny nám přijelo 120 kamionů. A to bych nechtěl parkovat. Loni velká produkce Rammstein, asi si ještě pamatujete v Praze, tak to bylo těch kamionů asi 80. Takže... A to nejsou jenom ty kamiony, to jsou samozřejmě řidiči, druhé řidiče, to spoustu autobusů, spoustu další techniky a tak dále. A prostě ty lidi a ta technika něco stojí. Takže není to, bohužel to není tak, že bychom si vzali malou kalkulačku, řekli si, ježišmarja, ten promotér musel vydělat, odveze si to. Naprostou většinu těch prostředků, naprostou většinu. Nejenom, že si to odveze ten umělec a ta produkce. My jsme tady teďka v době, kdy se tady diskutují takové záležitosti, jako jsou teda daně a DPH, a někdo si řekne, tak se zvýší DPH na kulturu o 4, o 10%, to jim nic neudělá. Udělá. Protože my z toho vstupního odvedeme nejenom to DPH, my z toho odvedeme OSU a autorský, my z toho odvedeme poplatky městu, my z toho odvedeme srážkový daně, my z toho odvedeme poplatky za ticketing a nám z toho vstupního zůstane třeba 60%.
A to nás stojí vlastně ta kapela a my vlastně si hrajeme potom, když zaplatíme všechny poplatky, to samozřejmě musíme a děláme, pak zaplatíme náklady kapele a pak nám zbývá třeba 4-5%. Hmm. Teď tady máme na stole návrh, tak to zvyšme té kultuře o 11. Já se bojím, že pokud by to takhle dopadlo, že tady těch koncertů moc nebude, tak pojďme aspoň letos na ty koncerty se podívat a... Počkej, ty máš dceru, že jo? Ano. A ta vybírá koncerty, co budou? Co nám vybrala na letošní rok? Já bych chtěl mít tatínka promotera. Tati, piš si. Hele to s Harry Styles, Bryan Adams, Depešák, mi tam taky jedny hoď. Ale, jako máš pravdu. Stalo se to... K čemu má tatínka? Před lety... Já už vůbec nevím, co kdo je kdo. Drumbu nějaký, viď? Přesně. Před pár lety přišla s tím Marcus Martinus. Vůbec jsem netušil, co je. Boomer, no. Boom? Marcus Martinus, šílenství. Ale teď, kdyby slyšela, že o ní mluvím jako, že Marcus Martinus, tak by se urazila, protože hudební vývoj šel dál a dál. Dneska už je na repu a dokonce překvapivě objevila, co to je skupina ABBA, co to je Václav Neckář. 13 let. No, takže skvělý. A koho ti vybral na letošní rok? No, my teda letos pořád ještě jedeme v těch starších kapelách v úzovkách. Nemáme šanci na co jít. Ale ona by strašně ráda chtěla vidět Kiss. Chtěla by vidět Iron Maiden. Ve 13. Slušná výchova. Jste jí hodně byli, ne? Ale chtěla by vidět Víkend. No, Room tak to five. By šel. No ne, ale třeba víš, že máte festival, uděláte v Praze. Na ten já se teda těším. Děláme dva. No, to děláme víc, ale je pravda, že ty festivaly jsou rozdílný od nějakých koncertů, kde je hlavní umělec a předkapela tím, že se tam sejde víc umělců a v podstatě máme, nebo máte za jedno vstupný jakoby daleko víc muziky. Takže myslím si, že to nejzajímavější, co letos ve střední Evropě je festival, kde vystoupí na jednom pódiu Maroon 5, Gwen Stefani, Rock'n'Bone Man, který nemohl vystoupit kvůli covidu. Bude tam Vojta Dix s úžasným projektem DYK, Lake Malawi. A myslím si, že to je úžasná záležitost. A pak máme druhý festival, na začátku června, který je zase pro ty velký znalce opravdu toho dobrýho big beatu, klasického, kde vystoupí Metal Crew, Def Leppard a pozvali jsme a jsme rádi, že přijímali pozvání skupinu Kabát. Ty jsem úplně viděl, jak paní Šurmová ožila. A to by mohlo být taky pěkný. To bude takže pěkný. Takže se těšíme. Já myslím, že za to můžeme všichni těšit. A já ti děkuji, že to vozíš, ty kapely. Robert Porkert. Děkuji. Dámy a pánové, našimi dnešními hosty byly paní Libuše Švormová, divoký byl Václav Báha, věčný kriminalista Jan Novotný a promotér Robert Porker. Paní Libuše Švormová, Václav Báha, Jan Novotný a Robert Porker.